Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám konečně u dalšího videa. Dneska budeme reagovat na jedno video, protože jak se to tady šíří a taky by to někdo poslal, tak nejsem s tím nějak spokojený. A my se na to rovnou vrhneme a jdem na to. Tak, my se momentálně nacházíme na Bubovém kanálu, ale je to teďka momentálně jeho reakční video teďka, protože jste tam vydal na jeho video, že podvádí svoje fanoušky. A musím říct, že to je pravda, protože tady na začátku říkal ohledně nějaký, že to je majitel toho a tak dále svého shopu, což mám tady nahoře, což je tady ten shop. A to nějak nás teďka nebude zajímat. Nás bude zajímat spíš něco jiného. To mi jedno, jestli je to majitel nebo ne. Jestli tady má nějaký i tady má nějaký tábor z youtubery, to mi taky nezajímá, že to stojí nějakých 8 000 korun, no tady 8,5 tisíc korun, což je taky dost přepal, ale nás bude tady zajímat tahle ta část těma obchodama. Shop, že tady prodávají drahý plišáky a že v Číně se to dá koupit levně nebo na různých jiných portálech. Samozřejmě tady s tím souhlasím, ale zapomínáš zdůraznit svým fanouškům a svým divákům, že když si něco koupí z zahraničí, tak tam mají delší dobu dodání plus... No, dobře, takhle bych to zase moc neříkal, protože jsou i jinačí stránky, spíš aplikace, kde se to dá koupit. Nějakou cenu dopravy, nějaký celní poplatek plus nějakou daň. Takže když to tak chceš srovnávat tady, v tady s tom videu, tak by možná bylo fair to srovnat s českýma obchodama. A já jsem si tady to věř, že předtím, jak jsem tu spolupráci začal, tak srovnal. Jo, a když se podíváš, tak většina těch plišáků je ještě o několik stovek nebo desítek korun dražší, jo? No jasný, dobře, ok, jdeme se na to podívat. Máme tady plišáky, dobře, já plišáky nevím, kolik stojí, tady to asi nemusí být ani originální plišák, Specimator X, neboli spíš od hry Big Games, ale nás tady nejvíc bude zajímat ty gemy, tady to jsou ty gemy a tady ty hugeové, kolik stojí. Na tom jedu předtím tam bylo 65 korun, teď to zlevnilo na 45 korun, tady myslím, že bylo nějaký asi 140 korun, teď tu mají na 99 korun. Dobře, ok, Buba okrádá své diváky tím způsobem, že neřekl nějaký jinačí stránce, nebo spíš nejlépe Discordu, tady několik Discordu, kde se tady ty gemy a tady ty huge dají koupit levnějc. Samozřejmě některý Discordy jak může být fake, jo, že třeba tam může jako skemnout, ale třeba nějaký ověřený Discordy. Například já mám největší československý Discord na prodej huge a gemu a takhle různý. Já vám to tady klidně ukážu. Tak, víte, tady mám Discordu. Já když tady sedu trošku dolů, tak tady jsou shopy, jo, tady zrovna jde mám rozkliklej, jo, tady třeba dám... No, dobře, tak. Ne, třeba tady na Mírku, jo. Tady, Gemi, můj admin. 1 bilion za 0,6 korun. To není ani koruna. Takže když se zpátky vrátím na tady 100, takže 40 bilionů za 99 korun. To je asi 4násobek, no 5násobek toho, než to chce prodat Jirka. Kdybyste chtěl vykoupit třeba 40 bilionů za tuhle cenu, tak to je kolik, já nevím. Teď. Dobře, dejme to můžete za korunu. Já prodávám Gemi za korunu. Jo, tady je 1 bilion, 1 koruna. Takže 40 korun za 40 bilionů. Oni to prodávají za 99. Dobře, 15 bilionů. Prodal bych to za 15 korun. Oni to prodávají za 45 korun, jo. Tohle mi přijde strašný skem takhle vydělávat na dětech. Samozřejmě taky na Discordu, taky tam lidi vydělávají, jo, ale ne jakoby tak moc, aby to zdražovali takhle silně. Dobře, jdem dál. Jo, takže jen tak pro představu. Na tajistom webu jsou prozatím teda, co jsem tak dohledal, nejlevnější, ale určitě se dají někde koupit levněji. Potom to je asi na vás, čemu důvěříte, čemu ne. Já tajistomu shopu důvěřuju a nikdy s ním nebyl žádný problém, takže proto vám ho doporučuji. Nicméně stále jsem se nedostal k tomu, kde je ten podvod, nebo kde jsem se já konkrétně dopustil toho podvodu, protože ty tvrdíš, že ty firmy jsou moje, přitom nejsou. No tak přesně ten podvod je ten, že to reseluješ. Od někoho to ten daný člověk koupí, to tak funguje tady na Petsumatoru X u každého. Jeden člověk koupí, ten to prodá. Ten, co to koupil od toho prodaného, tak ten to zase jakoby prodá dál a dál a dál a tak to pokračuje dále. Dokud to prostě tak neskončí blbě, že dostane skem nebo ho mamka seřve. Nejsem podvodník, nejsem lhář, takže by mě tady zajímalo, kde jsem se dopustil jakého podvodu. Dál tady říká, že tyhle ty herní prvky nebo... Ano, tady to vidíme, 15 bilionů gemů za 69 korun, 40 za 130. 1 trilion za 2199 korun. Ten 1 trilion by se, já to mám za korunu, takže za 1000 korun byste dostali 1 trilion. Takže kdyby tady, jaj, bože můj. Tady si herní měny jsou předražené a jako důkaz tady ukážeš eBay, který sídlí někde v Americe, předpokládám. Takže je vidět, že jsi tu hru naprosto nikdy nehrál a nevíš o ní vůbec nic. Protože každý ví, že když je něco někde podezřele levné, tak to z velký pravděpodobnosti je skem. Když já se tomu věnuju docela dost dlouho, mám na tom několik hodin, mám už na tom rok komunitu, tak tady máme i ty gemy levný jak svině. Jo, Danek tady taky, za 0,60 korun. Možná co tady inačí, co tady inačí, i huge.
0,7 korun. Tady myslím, že Rizzi to měl ještě levnější. 0,54 korun. A hráči mají taky možnost jít Middlemana. Middleman je takový ten člověk, který vám zaručí to, abyste nedostali skem. Jo, tady to mám dokonce napsaný. Mám tady určitý lidi na to. Tady je třeba Simík, takový ty známější, jo, že třeba nebo známější, že jsou takový ty, co se nejvíc kupuje, že se jakože nejsou to hajzlové. Jo, mám tam Simíka, mám tam takový ty ověřený lidi, jo, mám tady i Chobota a tak dále. A to je admin. No, takže když se na to podívám teďka tady, tam třeba stál kolik Gold Huge Hero, kolik 140 korun, teď nejsem si jistý. A tady to, zlatý Gold Huge Hero, on to tady, ten emotiko není, nebo co to je, 61 korun, má ho 9x, což teďka na tuhle dobu je dobrý, dobrá cena za 61 korun. Dále, co tady máme ještě levně, tady má Fritz, za 71 korun Halloween Agonyho, taky dobrá cena. Flopu 117 korun, to je skoro levný. Tady Festive Catka, taky se jako už moc nevidí a 91 korun, taky jako dobrý. Dokonce tady má i tohle, takhle pěkně udělaný. Jeden bylo 0,75 korun, neříkám nic, pěkný, a ještě dává slevičky. Vždycky má ten hráč možnost si zažádat o Middlemana. Mám na Discordu 6000 lidí, největší Discord na prodávání na československé komunitě, to jsem už říkal, ale opakuju to znova. A sám, když jsem nakupoval na eBay nebo na jiných portálech, jsem dostal skem o částku v hodnotě několik desítek tisíc korun. A nikdy to nevyřešilo a nikdy jsem ty peníze nedostal zpět. Kdo by nevěděl teda, co je skem, tak je to, že něco zaplatíte a nedostanete produkt ani peníze. U téhle konkrétní firmy však... No, já bych se jako zastavil na ta eBay, to by tam mělo ty peníze vrátit vždycky. No, tak asi by nějak nefungovalo, nevím, nějak tomu nevěřím, co tady říkáš, Bubo. Kterou tady zmiňuješ, tak ta sídlí v Evropské unii, konkrétně v Česku, platí tady daně a samozřejmě ty věci můžeš reklamovat, takže buď dostaneš věc novou, a nebo ti vrátí peníze. Ale věřím, že tady ten rozdíl ty moc dobře znáš, protože sám vedeš e-shop, jo? Sám vedeš svůj shop, kde seš tedy už ty skutečně zapsaný jakožto majitel, jo? Nicméně tohle je asi úplně všechno, protože to, já věřím, že spoješ... Tak to dobré asi všem, to tak vypadá, tady vysvětloval ohledně toho, nevím, proč neřekne nějaký Discordy třeba jinačí, oni chtějí na vás vydělat, bo to je ten problém, jakože mi to jedno, jak si každý dělá co chce, každý si dává svoje ceny, mi to jedno, tady jaký na Discordu si může taky hráč dát jakoukoliv cenu, já ho nenutím, klidně ty hudži může dát za korunu, no když si podívám tady dál, Chobot, ten taky, 1 trilion 750 korun, jo, 1 trilion 750 korun, to je dost dobrá cena. Tady Dexterovšek, kolik má? 1 trilion plus 1 bilion, za jako 1 bilion 0,55 korun. To je kolik? To máte asi nějaký 600 korun za trilion? Tak nějak, jestli se nepletu? 600 korun za trilion? Tyvo. Tady jsou takovýhle výhody toho mýho Discordu. No, nejvíc důležitý je ten middleman. Pokud se ten hráč teda bojí, nechce dostat scam, jak tam Bubo říkal, nechce dostat ten scam, tak stačí se zažádat o ten ticket a tady to máme. Tady se pak domluvá, jo, prodáváš nebo kupuješ, kde je druhý hráč, z jaký game a tak dále. A tady za kolik peněz, přesně. Jo. A samozřejmě naše middlemani nejsou jako roboti, jo, taky mají svůj život, takže občas nemusí taky odpovídat. Sice to trvá, možná, ale nedostanete skem. No nic, a tady to by bylo všechno k tomu videu. Já doufám, že jste se nějak ponaučili a dávajte si pozor na tady ty všechny skemy, protože těch skemů je tady fakt hodně. Radši si ověřujte ty Discordy, nějaký účty po případě a tak dále. No, příště si ukážeme na videu, jak získat hudže nejrychleji, zdarma. Nebo zdarma, jak prostě nejrychleji získat hudže. A taky si ukážeme, jak dávat pozor na skemy, protože těch skemů je tady strašně moc. A ještě vás varuju, nikdy nekupujte účet. Nikdy. Vždycky se ten účet může vrátit. Tak jo. No doufám, jestli se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like a odběr. A doufám, že jsem nikoho tady nenaštval u toho videa. Dobrý, hele. Tak jo, mějte se, dejte ten like a odběr a zase příště. Ahoj.